Byl jednou jeden hospodář, ale byl to lakomec. Zvířátkům, která u něho sloužila, ani řádně jíst nedával. Dlouho to zvířátka snášela, až kocour se první rozhodl. Mňau, nebudu mu sloužit, když je hospodář takový lakomý. Uteču odtud, půjdu do světa, mňau. Řekl o tom psovi. Půjdu taky s tebou, řekl pes. Slyšel to kozel. Já taky půjdu s vámi. A beran řekl. Já taky. A také kachna se přidala. Já taky. Až plouchala se ve vodě. A kohout? Já půjdu taky. A tak se večer všichni sebrali a šli do světa hledat si jinou službu. Přišli do lesa. Všude bylo ticho, jen sova houkala. Šli dlouho, až ve tmě zabloudili. Pes se zastavil a povídá. Kohoute, vyleď na strom a podívej se, neuvidíš-li nějaké světýlko. Kohout vyletěl na strom a rozhlédl se na všechny strany. A najednou vykřikl. Vidím světýlko! Slétl dolů a hned se dali v tu stranu hledat nocleh. Šťastně se dostali z lesa. Stála tam chaloupka a z okénka šlo světlo. Došli k chalupě a pes řekl. Kocoure, podívej se oknem, kdo tam zůstává. Kocour vyskočil na okno, ale hned se vrátil a šeptal. Mňau, tam nemůžeme, jsou tam loupežníci a dělí se o peníze. Poslouchejte. To je moje a to je tvoje. Kuba dostal víc. Jak to, Jonáši? Mně si slíbil víc. Jo. Mlčte, braši, hlavně, že máme penízky. Zvířátka se polekala, ale kozel se nebál. Já se tam podívám. Stoupl si na zadní nohy, chtěl se podívat hodně zblízka a drc! Vrazil hlavou do okna, až se sklo rozsypalo. Loupežníci se lekli, viděli v okně černou hlavu rohatou a vousatou a křičeli. Čert je tady! Chlupatý čel! Utíkejte hory! Už mě drží pomoc! A utíkali z chalupy na všechny strany do lesa. Všechny peníze nechali na stole. Tak měla zvířátka na nocleh celou chalupu volnou. Každý si hned hledal místo, kde by se mu nejlíp spalo. Kozel povídal. Já ležím nejraději na slámě. A šel spát do stodoly. Beran řekl. Já spím nejraději v plátku. A lehl si do síně za dveře. Kohout řekl. Já spím rád hodně vysoko. Vyletěl nad kamna a sedl si tam na bydlo. To já zase spím rád nízko, řekl pes
a lehl si pod stůl. Kachna se usadila v ošatce vedle kamen a kocour vyskočil na stůl a lehl si rovnou na pytlíky peněz, co tam loupežníci nechali. A všichni usnuli. Zatím se loupežníci v lese hledali. A když se našli a vzpamatovali se z toho leknutí, litovali peněz, které v chalupě nechali. Naše penízky jsou pryč. Tolik peněz. Naše peníze jsou pryč. Byli by rádi věděli, co se s penězi stalo, ale nikdo z nich si netroufal vrátit se. Měli však mezi sebou jednoho pomocníka. Ten se teprve učil a toho poslali na zvědy. Myslili si, že ho nebude škoda, kdyby se mu něco přihodilo. A mladý loupežník šel. Chodil potichu kolem chalupy a bál se. Bylo tam tma a ticho. Konečně si dodal odvahy a šel dovnitř. Jak vstoupil do síně, šlápl na berana. Beran vykřikl: "By, někdo sem jde!" a začal loupežníka trkat do boku. Loupežník se polekal a skočil do světnice. Tam se hned ozvala Kachna. Káč, co je to za... A vzbudila ostatní zvířátka. Kohout slétl z bydla loupežníkovi na hlavu a křičel: "Zloděj je tady!" Pes, který ležel pod stolem, vyskočil, kousl loupežníka do lítka a volal: Už jsem ho raf! Loupežník uskočil ke stolu, ale tam mu kocour vlítl rovnou do obličeje a zle ho poškrábal. Loupežník všecek zmámen vyběhl ven, ale tam už na něj čekal kozel. Nabral ho na rohy, udeřil jim o zem, dupal po něm jako divý a křičel: Tu máš přídavek! Nebohý loupežník se sotva sebral, dovlékl se do lesa a tůze naříkal: Ale achy, milí braši, už do té chalupy nepůjdu ani za milion. Vždyť je tam těch čertů celá hromada. Ti mě zřídili, to mám strach. Když si trochu odpočinul, vypravoval ostatním loupežníkům, jaké to v chalupě bylo. Jen jsem vešel do síně, uslyšel mě hlídač. Křikl na ty druhé a vstrčil mě dovnitř. Tam hned jeden poručil a všichni se do mne pustili. Jeden mě popadl za vlasy, křičel, že jsem zloděj a že mě musí hned potrestat. Druhý skočil a hned, že mi dá na nohy želízka. A třetí mě chytil za hlavu a do krve mi ji dřel. A když jsem utíkal a chtěl se schovat do stodoly, i tam byl jeden, měl 2 bodáky, na ty mě nabral, na zem mě porazil a pustil se do mě, až jsem o sobě nevěděl. Do smrti nechci chalupu ani vidět. Když loupežníci slyšeli takové hrozné zprávy, sami si také do chalupy pro peníze netroufali a utekli do lesů. Zvířátka se v chalupě pěkně vyspala. Líbilo se jim tam. Když se loupežníci nevraceli, řekl kocour: Mňau, já tady zůstanu. A pes řekl: Já taky! A kozel? Já taky! A kachna? Kač, já taky, na. A kohout? Já taky. A tak tam všichni zůstali, dobře spolu hospodařili a jestli neumřeli, žijí tam spokojeně dodnes.